vás u prvního dílu pořadu Minuty jizerské 50ky, zatímco v Číně bojují sportovci na zimních olympijských hrách v Bedřichově. Vrcholí přípravy na 55. ročník Čes jizerské 50ky. Na úvod jsme se vydali za Janem Jirákem z Českého hydrometeorologického ústavu, který nám prozradí zajímavosti a specifika krajiny, ve které tento závod probíhá. Co se týká sněhu a počasí, určitě specifické je, protože start je tady na Bedřichově v nižší nadmořské výšce, než potom se ty běžci dostanou v té centrální části Jizerských hor, kde vlastně atakují výšku 1000 metrů. Směrem na východ jsou také jiné podmínky, Jizerka je mrazová kotlina, je tam daleko chladněji než například na Bedřichově. Průměrně ty teplotní rozdíly jsou mezi Bedřichovem, Rozmezím a Jizerkou 3 až 4 stupně Celsia. Oproti tomu, co tady máme nyní, tak přejde ze čtvrtka na pátek studená fronta, začne foukat čerstvý severozápadní vítr, tím pádem se ochladí. Ten sníh, který teďka tady by se dal běžkařsky nazvat vatou, vlastně zmrzne, začne se trochu transformovat, tím pádem se zrychlí a určitě pro ty závodníky to bude daleko příjemnější než dnes. Příprava trati na jizerskou 50ku probíhá minimálně 14 dní dopředu. Kdy se snažíme hutnit celou trasu jizerské 50ky a všech dalších tras, aby byly kvalitní a pevný pro běžkaře, aby se nebořili a obsloužili co nejvíce jakoby, lidí. Hutníme právě častýma úpravama, kdy vlastně ta rolba tou frézou z toho vyhoní vzduch a tím ten sníh si sedá. Minulej víkend byl úžasný spad sněhu, kdy nám během jednoho večera napadlo 30 cm a to se právě teď snažíme zhutnit, aby to bylo pro běžkaře co nejtvrdší. Adéla Boudíková a Jiří Ročárek byli nejen laufaři, ale už 10 let jsou partneři také v osobním životě. Adéla se nyní naplno věnuje dvěma dětem a je zároveň šéfredaktorkou časopisu o běžeckém lyžování Nordic. Jiří spolupracuje při výrobě a vývoji lyží. Oba dva se rozhodli opět nastoupit do stopy. Adéla Boudíková pojede benzina Orlen Sprint a jizerskou 25. Jiří Ročárek Volkswagen Bedřichovskou 30. Budou to 2 roky, co jsem nezávodil. Skončil jsem vlastně kvůli zdravotním problémům, měl jsem vyřezlou plotínku a pak nějak už i ta hlava už nebyla nastavená úplně na to, že bych se chtěl vrátit a tím, že mě nabídli práci právě na té výrobě a spolupráci té výroby těch lyží, tak jsem na to kejvnul a říkám, teď je to spíš tak jako ne úplnej návrat, ale chtěl bych sám vyzkoušet, na co ještě mám a na co, jako, s čím můžu počítat do budoucna. Tak u mě vlastně loni jsem ještě jako závodila pár závodů Ski Classics, takže to jsem ještě relativně, sice to bylo jako poměrně brzo po porodu druhé dcerky, ale pořád jsem jako trénovala docela jako dost, ale teď už spíš jako radši věnuju ten čas holkám než sobě. Takže chci, jako ty závody mám určitou metu a kvůli kterým se jako snažím trošku udržovat a připravit, aby člověk úplně nezhnil. Už druhým rokem mohou závodníci využívat aplikaci, v níž naleznou všechny informace k jizerské 50ce. Najdou tam informace o tom, kde si vezmu startovní číslo a hlavně informace ohledně toho závodního víkendu, kdy se co jede, pravidelně jsou informovaní, dostaví notifikace, pozor, blíží se start vašeho závodu, můžete se tam objednat mazání, parkování, takže myslím si, že to je takový balíček všech informací, co závodníci potřebují k tomu, aby se mohli zúčastnit jizerské 50ky. Co se týká aktuálních věcí, tak lidi bude hodně zajímat stav sněhu, kolik je na trati, kde se nachází, kolik centimetrů, jaké je počasí a tohle všechno v té aplikaci je neustále aktualizováno díky partnerství vlastně s ČMU, kteří nám dávají všechny potřebné informace, takže lidé opravdu mohou používat jenom tu mobilní aplikaci, nemusí složitě hledat webové stránky a podobně. Také v dalším díle pořadu Minuty jizerské 50ky, v pořadí už druhém, vám nabídneme zajímavosti ze zákulisí 55. ročníku Čes jizerské 50ky. Dnes už děkujeme za pozornost a nashledanou.